Pěkné odpoledne, vítám vás na slavnostním zahájení Akademie umění a kultury města Františkovy Lázně pro seniory. Naše základní umělecká škola Járy Cimrmana, doufám, že jste si všimli, že jsme šli v duchu Járy Cimrmana a že zahájení jsme vymýšleli, aby nám vyšlo na pátek, 5. října v 5 hodin. Je druhou základní uměleckou školou v Karlovarském kraji, která akademii otvírá. Tou první byla základní umělecká škola Ostrov nad Ohří. My vám poskytneme zázemí, my vám poskytneme v hudebním oboru například notový materiál, nebo budete-li potřebovat půjčit hudební nástroj. V tom výtvarném oboru určitě zajistíme materiál a především kvalifikované lektory. Finanční zajištění lektorů si vzal na starosti náš zřizovatel, město Františkovy Lázně, a proto mezi námi vítám pana starostu města Františkovy Lázně, pana Jana Kuchaře. Krásné pozdní odpoledne. Když jsem sem šel, tak jsem na tím přemýšlel trošku to, co na mě paní ředitelka vymyslela zhruba před 3/4 rokem, když jsme se o tom začali bavit. Tak jsem říkal, to asi úplně fungovat nebude. A dneska jsem naprosto překvapen, že to fungovat bude. A jsem nadšen z toho, že vlastně i seniori a starší lidi mají zájem tvořit, mají zájem hrát. A to je naprosto skvělá záležitost, protože v dnešní době, kdy opravdu prodlužujeme ten život a měli bychom si ho čím dál víc užívat, tak tímhle s tím to opravdu jde a ta kvalita života prostě jde zlepšit. Takže já vám přeju do toho školního roku. Do semestru, protože jsme na akademii, já se omlouvám, já jsem před měsícem vítal prvňáčky, tak já jsem ještě takový přešaltovaný. Ale aby vás to bavilo, protože to je nejdůležitější, proč jste tady. Takže ať vás to baví, ať se tady setkáváte, ať se společně v podstatě bavíte tím výtvarným a hudebním oborem, který jste si vybrali. A věřím, že to není, nebo tím, že to je první semestr, tak doufám, že to není poslední semestr a že se to bude plnit čím dál víc. A jak jsem tomu na začátku nevěřil, tak tomu věřím čím dál víc a přeju vám, ať se vám první. My máme pro vás takové překvapení, protože vás pozdraví také jeden z duchovních otců Járy Cimrmana, ještě žijící pan Jan Svěrák. My jsme před 14, ne před týdnem, byli za ním a on vás chce pozdravit sám osobně. Dobrý den, milé studentky, milí studenti Akademie třetího věku ve Františkových Lázních. Protože škola, do které budete chodit, se jmenuje Járy Cimrmana, byl jsem osloven, abych vás pozdravil a udělám to rád. Protože já vám trošku závidím. Já jsem dostal klavír ke svým 50. narozeninám a od té doby se na něj učím, je mu už 82 roku. A umím celkem 15 skladeb a mají tu zvláštnost, že ani jednu nezahraju bez chyby. Kdybych byl tenkrát nastoupil do školy jako vy, uměl bych dneska asi 100 skladeb bez chyby. To platí nejen pro hudbu, ale i pro výtvarné umění. Tak vám blahopřeji, že jste našli odvahu a přihlásili se a přeju vám, aby vám to šlo. Váš Zdeněk Svěrák. Já myslím, že už není potřeba nic říkat. Jsem ráda, že mezi námi mohou tedy uvítat, a teď bych potřebovala, aby když řeknu jméno, jste přišli mezi nás, protože vaši vyučující budoucí pedagogové vám předají indexy. Budete mít indexy, ano. Takže začneme
Tímhle výtvarným oborem bude předávat paní kolegyně Veronika Černá. A jestli by mezi nás mohli přijít budoucí studentka Jitka Koláriková, paní Marta Baštářová, paní Marcela Rejdovianová a omlouvá se paní Růžena Komárková. Zůstaňte, bude potom určitě foto společné. Na klavír se přihlásila paní Zdenka Navrátilová a její vyučící bude paní kolegyně Světlana Halasová. Asi poprvé se uvidí budoucí kytarista pan Vladimír Štítný, vyučovat bude pan kolega Alexandr Kotlár. Na pěvecký obor se přihlásily dvě studentky, paní Růžena Ulrichová a Hana Colagidisová. Předávat bude paní kolegyně Dana Stará. Paní kolegyně zůstane, protože na klavír se přihlásila také naše vlastní kolegyně Stanislava Šoberová ze školství. Na elektronické klávesové nástroje začne studovat pan Karel Kovář a bude ho vyučovat pan kolega Vladimír Hrinko. A nyní akordeonisty, paní Tatiana Turková a pan Jiří Cibulka, předávat bude budoucí pan učitel, pan Bohumil Pohybka. Pani se omlouvá. A myslím, že bychom měli teď zatleskat, protože ta odvaha těch prvních průkopníků. Děkuji, že jste se přihlásili. Mohu, a mezi nás, pane starostou, uděláme foto, protože to bude opravdu na věčné časy. A možná půjdeme trošku k sobě. Thank you.
Budu chtít promluvit do novin. Takže prosím, do foaje na malinké občerstvení a hlavně na domluvu hodiny. Protože už od příštího dne byste měli hodiny. Ano? Tak prosím. Proč jste se přihlásili? Proč? Protože mě to baví. Já jsem pedagog, já nejsem přihlášená.